A Lukášek? Luky, buď tady, jo? Chvilku. Ať tam nepřepadne. Strejda Mira na to dává pozor, aby všechny ty holky vyběhly stejně. To bude tak bezsmutné. To jsem chtěla. Já taky vždycky mluvím, že já jsem to nehnul. Pojď, pojď, pojď! Připraví se Radkoval Hopa a byli perfektní. No jo. Půj voda, ne, je dobrá ta voda. Dosáhlo výsledného času 20,25. Na novém tempu to bylo 18,71. Připraví se Radkoval Hopa, takže 20,25. Výborně, tak jsme utrakovali perfektně, nebo mu zamrzla pičelka. Dělaní je Radkoval Hopa, děvčata jako další sousedí Hůzko, připraví se. Výborně, výborně. Dobrý. Tak jednou z nás připravilo děvčata Likenčíka. Výborně, přišel zavedlo, takže všechno v pořádku. Děvčata Likenčíka jako další sousedí Hůzko. Spojí přiváděl pohár, tak v tomto druhém ročníku.
takže teď už jenom čekáme na výsledný čas. Potom na rozhodčího na čas. No, to pořádku, naprosto ne. Pojďme vodu. Výborně. 19:52. Počkáme, který proud, ale vypadá to dobře. Výborně, rozhodčí na čas, že to zvládnou, jiskota taky. Takže poslední, nebo šestý v pořadí soutěží hospoděřka Kromě. Ještě má možnost zamíchat pořadí. Pohoda, ve 2 hodiny otvírám hospodu. Roštění. Samozřejmě pozbudují průjde. Začíhá vypadá dobře. Pravděpodobně mám tam trošičku malinkou nějaký nepořádek, ale to se spraví. 30,45 je výsledný čas. To vypadá v ten pravém proudu, jestli se nepletu. Bylo tlakováno, mluvíš nás. Jedem! Že to bylo s rozvahou, aby všechno to splnilo. Bylo startováno, muži, ženy, tam to prostě všechno běží v Hřebicích na všechny strany, jak vidíte. Starší, mladší, to jsou většinou starší a zkušení. Nádherný čas. 22:05. Rozhodný, jak je to tam žediváci, jsou v napětí. Odstartováno. Teď otázka je, kdo jaký si vybral úkol, protože potles. 18:68. No toto. Tak je 18:68 je pravý. Žádný vylívání, my tam půjdeme. A tady máš pohár.
Takže vážení soutěžící, vážení přátelé tady přítomní, vyhlašujeme výsledky dnešní pohárové soutěže druhého ročníku poháru tady v Roštění. Samozřejmě začali jsme muži, ženy, staří páni, vyhlášení uděláme taktéž, a to diváci ocenili, nastoupili funkcionáři, rozhodčí a tak dále, takže i když dosáhli nejlepšího času, přesto to byla zvláštní kategorie a má i zvláštní odměnu. Takže požádal bych zástupce z tohoto staršího družstva. Ano, to je ten, co mě bedlivě hlídal čáru. Tato odměna se asi vyplatila. Tak, děkujeme. No a teď už máme samozřejmě vyhlášení výsledků. Takže třetí místo Líšna. Obdrží pohár, který určitě několikrát vypláchnou. Není tak velký, ale může se častější, čerstvější nalívat. Obdrží samozřejmě výsledky. Takže vedoucího postaví tady před soutěžící. Počkej, přijdou ještě kamarádi. Druhé místo Roštění. To jsem špatně. Takže domácí jako druhé místo. Stopněte si předně, ale čelem k nám. Chlapi, tož mějte rozum. Ještě proto nepodles. A ten je zasloužený. To se staří páni závodili, to už jsou třetí závody. No právě, pro televizu. Aspoň podobnost se mu, no, to vyšlo. Ano, teď už to bude všechno, jak má být. Děkujeme, bouřlivý potlesk. Teď už přicházíme k té krásnější části. 6. místo Litenčice, 5. Chropině, 4. Zahnašovice. No a 3. místo ženy Rymice. Tady zůstat. Tak, dobrý, stačí. Výborně. Teď je to perfekt. Radková Lhota, 2. místo. No, přátelé, vítězem s časem 16:80, což je momentálně nejlepší čas dosažený soutěžním družstvem Pravčice, vítěz dnešní pohárové soutěže. Tak děvčata z Rymic Pravčic si vylepšili. Rymic by měli radost, že? To chytno, už to chytlo. Takže ještě kamera, samozřejmě. No a snad už to bude slyšet. Antenky jsou tam. Dobře. Takže ze 17 soutěžních družstev splnilo 13.
Takže ti, kteří nesplnili, to jste si přečetli. Počenice, Karolín, Roštění, Dobrotice. 13. Bezuchov. 12. Chvalno Blízký. 11. Kašava. 10. Brusné. 9. Držková. 8. Litenčice. Nová Dědina 7. 6. Radkova Lhota. 5. místo Muži Špičky. Nyní bych požádal zástupce 4. v pořadí Luclavice. Tak tady je neméně vzácná cena obálečka s určitou finanční částkou. No samozřejmě jste si všimli, že k pohárům je i obálka, tak jak bylo na propozicích dnešní soutěže. 3. místo Zahnašovice. Druhé místo Mlacová. Samozřejmě vzájemná gratulace. A vítězem dnešního ročníku druhého stává Oršovec. No a když jsem hovořil o tom nejlepším proudaři, takže zatím děvčatům z Pravčic už jsme to vysvětlili, část jsem z toho splnil já, ale domácí se rozhodli, že nevíme, který to byl, na pravém proudu získává nejlepšího proudaře z Oršovce 1682. Tak pravý proudař. Pravý proudař, ať mu to zdobí sekretáři potom. Takže hoši, poslední snímek. Zařaďte se. Děkujeme. No a vážení přátelé, já jsem vám zády, ale to momentálně jinak nejde. Chtěl bych jménem Sboru dobrovolných hasičů tady v Roštění všem poděkovat. Samozřejmě jmenovaným sponzorům za mimořádně účinnou pomoc. Vám všem za sportovní vynikající výkony. Hlavně, že jste všichni zdraví přijeli a zdraví odjíždíte. Abyste měli dobré vzpomínky na Roštění i pro příští rok a jinak všem vám děkujeme. Takže dnešní pohárové soutěži. Pozor! Nazar! Rozchod!